Zdravím vás u dalšího BBOčka, jsme na Kladně, kde se hraje druhý letošní Ebonite. Vedle mě Jirka Marval, který to tady všemu vlastně úplně šéfuje. Nazdar. Čau, ahoj, zdravím všechny diváky. Opravdu je druhý, no jasně, my máme březen, ale... teprve druhý, my jsme startovali později, že bude v lednu, je to tak nabitý, tam sám víš, jaký jsou akce, Karel Kutina tam má Master, jsou tam, já nevím, další soutěže, prostě na Ebonite na rozjezd dostává až v únoru a pokračujeme druhým turnajem teprve v březnu. Kdo vyhraje teď? Já jediný, co si dovolím říct, že nemám tip na vítěze, ale to, co jsem říkal už minule, já si myslím, že to určitě nebude ten samý vítěz, co minule. A minule to bylo, abychom připomenuli? No, minule to byl můj chlapeček, Michal Marval. No vlastně, tvůj chlapeček. No a proč by to nemohl být? On já, hraje... samotně, já budu mu držet palce, ale ten systém je tak záludný, ošidnej, že nevěřím tomu, že někdo v celém ročníku vyhraje dvakrát za sebou. No ale pak nakonec proč ne, že jo? Proč ne? Může, samozřejmě. Na jakým se tady hraje mazání? Dneska hrajeme na střední mazací modelu, jinak Tomáš Hluch říká, že to je house, prostě masnější, jo. Ale je to vlastně ta poslední stupnice houseu a je to už vlastně sportovní model. No, jak já říkám tady o tom mazání, není ani úplně lehký, ani úplně těžký, je ano, to takový? Ale ten, když to někdo najde, tak to dává a já jsem zvědavý, jak to dneska bude padat. Někdo to třeba nenajde? Někdo to třeba vůbec nenajde, ano. No. I to se stane. Ano, to se stalo mně třeba, ale to je úplně jedno, protože hraje se tady klasicky, protože je to Ačkový turné, takže se hraje na 6 her. 6 her Amerikou samozřejmě. A do semifinále bude dneska byla mnohem menší účast než minule, tak postupovalo 20 hráčů a do finálka 12. No a tam je záludný a takový hodně na psychiku, takový ty roll-upy, ale první čtyři, myslím, tak jsou docela vysmátý. No i ten čtvrtý, co je v kvalifikaci, nebo ten třetí v kvalifikaci, může skončit nejhůř na 6. místě, no. Což ale jde, takže mám o nějaký nervy míň. Tak trošku, no. Sešla se tady docela dobrá skvadra, zase mladěši, která jako tady budou asi řádit? No, víš co, ono ty mladěši teď řádějí už furt a všade. Takže naopak tenhle ten systém je může trošinku eliminovat. Jestli by možná nestalo za úvahu, jako jestli takhle budou pokračovat dál, ty mladoši v uvozovkách starý mazáci typu Jarin, Mužík a spol, takže bychom třeba udělali nějaký svůj speciální turnaj a tady by měli třeba záporný handicapy. No, to by mohli zkusit přijít ke mně sem na Kladno si zahrát ulici, tam ty záporný handicapy mám. A to je vlastně pravda, protože... To už existuje. Protože na ulici, tak vlastně může přijít i hráč extra třída s průměrem přes 200 a hned tady vyfasuje 30 bodičků. Kdyby měl 200, tak má minus 40 handicap, protože tam je jako hranice amatéry na 160 tady na Ebonite, což na ulici taky. Takže vlastně tam chodí hráči, kteří jsou i pod 160 a sem nechodějí. Takže kdyby mi tady chlapci přišli na Ebonite, tak dostanou 40 zátěž, ale... A můžou hrát zase proti někomu, kdo má třeba 30? Ano, můžou, přesně tak. To byste si chlapci zahráli teda. Mě docela překvapil, jak to sedlo, dneska jsem pozoroval třeba Lukáše Homolu, tak ten teď má fazónu, protože vyhrál Magic poslední, tam vlastně v tom máš taky ano. Prsty. A málem hodil 3 kilo, každý hod měl pomalu jeden jako druhý. No já bych řekl, že ten má teď famózní formu Lukáš. A není to jenom on, jako jo, protože zase musím se vrátit k tomu, co říkáš ty mlaďasové, prostě ty jsou k nezastavení. A když jeden trošku jako zhasne, tak vyleze druhý. No ale zase právě kvůli tomu klíči, kvůli těm postupům, kvůli těm roll-upům, bo ví, jak Lukáš dopadne, ale on je ještě mladý, jako on se otrká. Čeká to na všechny, jako mají tu šanci. Ty starší hráči, a těm to možná bude vyhovat taky, protože já to řeknu jednoduše, na 4 hry si myslím, že ty mlaďasové už by je přejeli teď, úplně excelentně. Takže tam to finále je trojstupňový a v každém kole se hraje jenom na jednu hru, což dává doopravdy tu šanci i těm průměrným hráčům. A my už jsme se střihem dostali právě na ty vyřazováky, na to úplně
úplně vlastně to super finále. A hle, Lukáš Homola tam je. Je tam, no. Ale pro mě třeba překvapení Petr Ivanciv, který je takový spíš ovčínský patriot. A tomu to taky dneska dobře lítá. Sedlo mu to taky, musím říct, že on se nastartoval reentrem, kde teda zahrál famózně, vlastně vystoupal na druhou pozici po kvalifikaci. A tady je ta další věc, která těm hráčům pomáhá, která je strašně zajímavá, kde jinde není. Takže to, co zahraješ průměr v kvalifikaci, tak se ti počítá jako jedna hodnotná hra v semifinále. Takže v semifinále teď bych křivdil někomu, kdo byl nejlepší. Já si nemůžu vzpomínat, člověče, ani. No, někdo tam byl, protože myslím... Petr Ivanciv byl druhej a prostě si přičet v tom semifinále hru 235 a to je nádhera vlastně, to je odměna za tu kvalifikaci. No jo, je to přesně tak. No, ještě jenom se lehce zmíníme o vlastně dědečkovi, seniorovi, chlapečkovi Hindrákovi. No, chlapeček Hindrák prostě, víš co, on má furt výbornou výkonnost, jo. Ale s těma klukama to má dneska hodně těžký a když se ho zeptáš, jak si vede, tak se ho zeptej, kolik vyhrál kol. No, já nevím, jestli se ho zeptám. Třeba nebude odpovídat ani, tak se ho spíš zeptej, kolik jich platil. Zeptat se ho můžu vlastně normálně jenom neoficiálně, protože rozhovor dělám jenom s vítězem a potom jako buď to s organizátorem, anebo už děláme chrpaj. No každopádně, teď se jdeme podívat, jak to celý dopadlo, bylo to nervy drásající, ale vyhraje ten nejlepší. No určitě, musí vyhrát ten nejlepší. No jistě. Leckdy k tomu, že nejlepší se musí přidat i to závažíčko, kdy vyhraje vlastně i ten nejšťastnější. Tak se podíváme na to, kdo bude nejšťastnější. Jdeme na to. No a máme tady vítěze, Lukáš Homola, ten teď jede na vlně, ten Magic vyhrál poslední, teď vyhrál Ebonite, já myslím, že můžeš být, Lukino, jako absolutně spokojený. Samozřejmě jsem absolutně spokojený, sedlo mazání, dobře zvolená koule, všechno vyšlo, kam má být, no. Všichni jsme ti fandili. Děkuju. Co nám za to dáš? Budeš mít dobrý pocit. A nemám říct tatínkovi? O tomu řekneš ty zase, věď, a bej tam. Jo. Měl jsi tam takový okamžiky, ještě když se hrála kvalifikace, a nevím, to semifinále, tak vlastně ty jsi tam měl náběh na 3 kilo. A maminka říkala, že prej za to můžu já, že si ho nedal. Uveď to na jako správnou míru. To ne, to 3. 3 kilo, který jsem ještě nedal, tak mám takový zakletý, že vlastně poslední se dal 2010 v prosinci, a pak to bylo 99, 98, několikrát 89, a jenom v posledním měsíci asi jsem to zkazil 2x v 8, jenom v 9. a v 10. frameu, no. Co jsi říkal těm vyřazovákům, tomu roll-offu, je to velký nápor na bednu? Tak samozřejmě, hlavně to je o psychice, taky o tom, jak člověk srovná s těma dráhama, nemá žádný rozhoz, tak je to taky trošku o štěstí, jako zvolí lineu, a k tomu ta 1-2, no, každá byla jiná, štěstí to vyšlo takhle. Už jsi volal do Vídně? Nevolal jsem do Vídně, ale tak uvidíme, co bude večer. Dobře, ukaž Luky, co všechno si vyhrál, jo. Luky vyhrál peníze, teda zatím jenom papírový, jo. Potom vyhrál pohár, potom, co myslíš, že ti dá tatínek? Nic. Třeba mě nechá řídit zase. Odvážný tatínek, no. No tak to je všechno, už Lukáše nebudu trápit, nebudu mu dávat záludný otázky, protože jsem mu to slíbil, takže o miminku nic říkat nebudu, buď v klidu, jako jo. Já jsem mu to fakt slíbil, takže ne, jo. No a to už je úplně všechno, tady odsaď skladná skradma, hrálo se na sportovní mazání, stejný mazání, který bude na Ovu zvolit k ročnímu turnaji, takže by si mohlo vyhrát taky. No to nevím, ale tak budu dělat se v mých silách. A možná už bude hrát i tatínek. On jak teď je v tréninku, jako doma, jak musí mít ty okna a všechno, tak možná, že už bude i hrát. Tatínek hrál, zlepšuje se, forma jde zase nahoru, tak třeba vyhraje táta. No tak jo, takže Ovus velikonoční turnaj 29 až 31 třetí tady na Kladně a uvidíte tady i vítěze Ebonitu a
a vůbec všechny a nazdár a zamávej Ivance. Ahoj. Nazdár.